Věděli jste, že tvorba jedné epizody Simpsonových trvá až 6 měsíců? Věděli jste, že Coca-Cola je nejznámější firma na světě? Víte, že na území Československa se začala televize vysílat v roce 1953. Zpočátku vysílala pouze 3 dny v týdnu. Věděli jste, že Ray Kroc, zakladatel McDonaldu, se narodil v rodině českého emigranta Aloise Kroce, který pocházel ze Stupna 16 km od Plzně. Víte, že žlutá, oranžová a červená podporují chuť k jídlu? Věděli jste, že nejbohatší Čech je Petr Kellner se jměním 220 miliard korun? Na druhém místě se drží Andrej Babiš se 64 miliardami korun a na třetím místě Radovan Vítek se 47 miliardami korun. Nejmenší muž světa je Chandra Bahadur z Nepálu. A největší muž světa je Sultán Kosen z Turecka. Víte, že Leonardo da Vinci vynalezl nůžky? Víte, že některé části Velké pyramidy v Gíze jsou stále neprozkoumané? Procesor MIPS R3000, který byl použit v konzoli PlayStation 1, byl použit také v sondě New Horizon, která nám nedávno poskytla snímky Pluta. Podle NASA byl v době sestavování právě tento čip jeden z nejkvalitnějších.